Takhle to vypadá celý. Tamhle si měřím jako odběr proudu při těch cukáních trošku. Ručička se tak nějak sotva myhne. A když to vezmu rukou, tu setrvačku, a zároveň sleduješ ručičku na měřáku, tak je dobře vidět, že když jde setrvačka do záběru, sepne kontakt, když to je pomalu, vylítne ručička, jak vidíš, na 10 mA. Setrvačka jde malinko dál. Na ampermetru nic, když se setrvačka vrací, ručička se ani nehne. Teď jde setrvačka zase tam. Ve správnou chvíli vylítne odběr a jde dolů. Ještě jednou. Jo. Šup. Dobrý. Jo. Klasická funkce. Pěkný zařízeníčko na 4,5 baterii.